Děkuju. Proč brečíš? To je jedno. Dáš mi napít? Klidně. Děkuju. Kdo to byl? Přítelkyně. A proč si jí to nezved? Nevím. Prostě mi to nepřišlo teď vhodný. Vůči tobě a tak. Jak se jmenuješ? Marek. A ty? Nebylo by lepší, kdybych zůstala takovou tvojí tajemnou neznámou? Když myslíš? Tady je krásně. A co ty tady děláš? Obcházíš a utěšuješ tady plačící holky na levičce? Ne, měl jsem zkoušku. A udělal? Neudělal. Budu tam muset ještě jednou. A co studuješ? No, v podstatě To tě baví? já už půjdu. Kam chceš jít? No domů. Za tou tvojí holkou. Jo, za to mojí holkou. Nechoď ještě. Pojď na kafe. Co budeš dělat doma? Proč jsi vlastně brečela? To je jedno. Stejně tady hezky, viď? Kam chceš jako jít? No, určitě něco potkáme. A co to tvoje holka? Co s ní jako? Nevadilo by jí, že jsi tady se mnou? Proč by jí to mělo vadit? No, protože jdeš ráno s cizí holkou na kafe. Ne, to by určitě nevadilo. Nebereš jí telefony. Vy máte nějaký problémy? Ne, nemáme žádný problémy. Proč si to myslíš? No, to se pozná, víš. A jaká je? Je hezká. Ano, je hezká. Je hezčí než já. Já už fakt musím jít. Kam jít? Počkej. Vždyť si mi slíbil to kafe. Jestli půjdeš, tak já skočím. Neblbý. Pojď sem. Slíbil jsi mi, že půjdeme na to kafe. Ale nic jsem ti neslíbil, teď já tě neznám. Co pak se ti vůbec nelíbí? Líbíš. Jak se jmenuješ? Já to vezmu, jo? No, musí. Hele, víš, jak jsme se bavili o těch věcech onehda, tak mě něco napadlo a chtěl bych ti to říct. Mohli bychom se potkat dneska? Jo. Dobře, tak já jdu za tebou. Tak zatím, čau. No. Ja. Und ja, der Probleme hat, wenn man die Schiffbrücke rechts geht, ne, ist wieder die Pariser Straße, da kommt der Ausstieg Ring und so weiter.